vítejte v United Center v Chicagu v Illinois. Od mikrofonu se vám hlásí Robert Záruba a vedle mě sedí Petr Lichnar. Dnešní zápas vypadá velmi slibně, připravte se na bitvu mezi Chicagem Blackhawks a Toronto Maple Leafs. Dnes stojí v aréně proti sobě dva týmy z původní šestky. Ano, tyhle dva týmy se spolu naposledy utkali ve finále poháru v roce 1962. Toronto se tenkrát blízko tím osmým vítězstvím ve Stanley Cupu. Signál pro hazování. Hazování vyhrává Blackhawks. Hossa, Mápu, dostávají se do postavení mimo hru. Připravují se na hazování. Tvrdě střílí. Maple Leaf se zmocní puku. Střílí puk na bránu. Vypadil a máme tu první gól. Cílí Javorovou, zboru provozování. Javorové listy mají puk. Přenechává puk soupeři. Cílí zápěstím. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Hráči se sjíždějí na vhazování. Hazování pro Sharp. Bouchard se rozjíždí. Zachytil puk. Posílá puk dál. Tak to byla dobrá práce brankáře. Málem už prohrávali o dvě branky. Takhle brzy po začátku utkání. McClement nahodil puk do pásma. Seabrook si bere kotouč. Blackhawks mají puk a vedou ho ven z pásma. Díváme se na Boucharda, který stále čeká na svou první střelu na branku. Posílá prudkou střelu. Prstík. Přichází o puk. Vystřelil puk. Crawford odvrátil hrozbu. Se opět začíná. A potom zůstává na holi Holland. Cílí. Crawford předvádí krásný zákrok lapačkou. Bude se vhazovat. Hazování pro Hanzuš. Cílí puk na bránu. Tým Chicago získává puk. Reflex golmana právě zachránil jeho tým od dohánění dvoubrankového náskoku v první třetině. Pokud se bavíme o kapitánech týmu Petře, tady zrovna vidíme dobrý příklad. Ale je to všetně. Střela na branku! Branka drží puk moc dlouho. Bude za chvíli ve hře. A tady je Husa. Pálí na branku! Bernier krásně vykryl střelu. Connolly získává puk pod kontrolu. Střílí na bránu. A máme tu zakázané uvolnění. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování opět získává Chicago. Blackhawks mají puk. To zabránil skvělý zákrok Crawforda. Listen. Blackhawks počínají svou akci a vystavuje soupeře silnému tlaku. Jsme připraveni na vazování. Pálí! Maple Leafs mají puk. Connolly.
Chicago zabránil zakázanému uvolnění. 1-1. Brána. Prděstivý střihrávky. Neprošlo to, zblokovaná střela. V lize není mnoho hráčů, kteří by se dokázali tak rychle poradit s vyhrocenými situacemi, jako tenhle člověk. Stimuluje ho tlak, Roberte. Rozhodující zápas. To je pro něj motivace. Střílí puk. A tady je Husa. Vystihl přihrávku. Tým Chicago má puk pod kontrolou. 1-1. Connolly. Dokonce první třetiny. Zakázané uvolnění. Rozhodčí je připraven hodit puk. Blackhawks mají puk a vedou ho ven z pásma. 1-1. Cíl na branku z místa před bránou. Nechal si puk pro sebe. A máme tu hazování. Klaxon troubí, třetina je u konce. 2-0 je současný stav a čeká nás pauza. Připravují se na hazování. Cílí puk na bránu. Connolly. Přihrávka zachycena. Fanem. Maple Leafs se vrhají před svého pásma. A tady je Husa, který má zatím v tabulce plus minus plus jeden bod. Přihrávka zastavená uhrazení. Je volný. Blackhawks se zmocňují puku. Vzdal se puku. 1-1. Střílí. Berně. Vyrazil betonem. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Chicago. Obral soupeře o puk. A vede puk do útočného pásma. Střílí puk na bránu. Krasov chytil tu ránu, holí. Team Chicago má puk. 1-1. Vystřelil. Rychle pán. A další střel. Rozhodčí ponechává výhodu. Střílí puk na bránu. Bude vyloučen. Za hru vysokou holí. Se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je dnešní první přesilovka, ale jasné, že se počkáme i další. První přesilovka je formace na sílu. Volman drží kotouč. Sudí dává signál pro hazování. Stílí! Tým Chicago má kotouč. Hazovat. Hazování opět získává Chicago. Cílí puk z místa před brankou. Kessel. 1-1. Cílí puk na bránu. Tým Toronto se zmocňuje puku. Vzal puk z místa před brankou. Znovu rektor, znovu zásah. Cílí z ostrého úhlu. 1-1. Zastaven díky dobré práci Torta. Gleason vyhazuje puk pryč od branky. Střílí na bránu. Opět zásah. Přenechal puk soupeři. Parks byl naražený na mantinel. Objíždí pán. Trasuje tyčku. Tým Chicago má za sebou svou první přesun.
střídavku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Jeden na jedno. Rychlá střela z bodu provozování. Fanev. Střílí puk na bránu. Chicago má potom. Dělovka. Čar. Maple Leaf se zmocní puku. Vystihl přihrávku. Vyhodil puk do bezpečí. A máme tu zakázané uvolnění. Bude za chvíli ve hře. Zachytil puk. A bere puk přes modrou čáru do útoku. Crawford zastavil puk nohou. Black Hawks se zmocní puk. Obral soupeře o puk. Nahazuje puk do pásma. Tým Chicago se zmocnil puku. Celel puk. Black Hawks mají puk. Puk přebírá soupeř. Jeden na jednoho. Rychle a dá na gol. Čeká nás zřejmě napínavá poslední třetina. Prostříme skóre učiní pouze jedna vrátka. Dokáže si kontrolovat to už tak dlouho, že prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypadá. Tým Chicago pouští gol a tím pádem má už jen jedno brankový náskok. A jejich soupeř má pořád ještě bez času se dostat zpátky do hry. Vypadá to z místa před brankou. Dokonce druhé třetiny. Zrušil souhru soupeře. Mervin chytá puk do lapačky. A před koncem druhé třetiny se mu tak povedlo ubránit jejich náskok o gol. Klaxon končí druhou třetinu 2-1 je aktuální stav a následuje přestávka. Se opět začíná. Vzdává se puku. Jeden na jedno. Hosa útočí. Na začátku poslední třetiny připisuje další gol. A teď se musí soustředit na obranu. Určitě by neradi přišli o dvoubrankové vedení. Rychle střílí. Zavřel svou bránu. Jeden na jednoho. Střílí puk na bránu. Tým Toronto jede s pukem. Jeden na jednoho. Vypálil děsivou ránu zleva a blokuje střelu. Perfektní práce. A drží moc dlouho. Jsme připraveni na vazování. Pálí puk na bránu. A drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. A tady je hezký pozor, rychlá střela. Obránce zastavil střelu. Black Hawks se zmocní puku. Velně úspěšně vykryl. Rozhodčí je připraven hodit puk. Rychlá střela. Tým Toronto má kotouč. Zakázané uvolnění. A máme tu hazování. Hazování opět získává Žuka. Vystihl přihrávku. Bere puk do útočného pásma. Rychlá střela zprava. Tým Toronto se dostal k puku. Přihrávka zachycena. Budeme se dívat na vyloučení. Hossa. Půjdeme ze hřiště za nedovolené bránění. S tým Chicago. Dostává trest. Beso. Kvíří a vyloučení. Další bránění za nedovolené bránění. Fanev. Fanev. Za brankou.
vlastně mají puk. Jeden na jednoho. Je volný. Jeden vyrazuje puk. Charles snaží se projet kolem branky. Pálí. Chicago má potom. Přebírá volný kotouč. Celá zápěr s tím zleva. Lepo si nechal puk pro sebe. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Toronto. I zcela zvolené. Tým Toronto má za sebou svou první přesunovku, ale bohužel se jim nepodařilo patřičně využít. Se za svou branku. Obral soupeřelku. A tady je Husa, který si dnes připsal dva góly a rád by se pokusil o trik. Jeden na jedno. Pálí na bránu. Maple Leafs vyráží ze svého pásma. Pickle nahodil puk do pásma. A máme tu zakázané uvolnění. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Maple Leafs, posílá dělovku. Brankář podržel puk. Co říkáš na tohle hráče? Není to zlé, jedna střela, jeden gól. Uvidíme, jestli se mu podaří dotáhnout to na dvě střely a dva góly. Možné to je. Jeden na jedno. Rychle pálí. Za takhle vyštolknul puk, to je skvělá defenzivní práce. Crawford drží puk příliš dlouho. Bude se vhazovat. Střílí puk na bránu. Bernier podržel puk. Tudí dává signál pro vhazování. Střílí puk na bránu. Další základ. Tým Toronto získal puk. Tým Toronto. A je to gól! To je opravdový talent. Mám dojem, že ten hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Čas třetí třetiny se pomalu chýlí ke konci a jejich chvíra se právě skončila na jednobrankový náskok. Už nesmějí chybovat, stačí jedno zavolání a jejich vítězství bude rázem ohroženo. Gleason. Toronto se vrhá do akce. Opět útočí a zoufale se snaží vyrovnat. Pálí. A posílá půl do prázdné branky. Toronto pouští do hry o jednoho útočníka navíc. Jejich kouč je v těžké situaci, pokud chce vyhrát, musí všechno riskovat. Je za brankou. Smith nahodí.